Během inflace, kdo vlastně trpí, je taková ta široká střední třída. Lidé, kteří jsou velice nízkopříjmoví, nemají co ztratit, protože nemají úspory. Ti, co jsou velmi schopní investoři bohatí, tak ty se dokáží vlastně ochránit. A takže inflace je taková daň, je to vlastně inflační daň, která postihuje ty, kteří jsou někde mezi a nejsou dostatečně ekonomicky, finančně gramotní, aby se mohli ochránit. A nejsou schopni vlastně ty peníze někam ukrýt. Já myslím, že u nás máme výhodu v tom, že lidé jsou schopni a ukázali, že toho jsou schopni nakupovat například reality, které většinou si drží tu hodnotu, i když třeba se zpožděním. Na druhé straně samozřejmě peníze, které jsou jenom v bance, tak ty postupně ztrácejí hodnotu. Jsme země, která nemá velké nerostné bohatství, takže musíme tu naši strategii rozvoje zakládat na investicích do lidského kapitálu, řeknu lidského kapitálu, protože právě to je to investice, kapitál je výsledek investice. Takže v tom smyslu opravdu co nejkvalitnější vzdělávání, co nejkvalitnější vědu, výzkum a inovace, to je ta cesta do budoucna. A dávám důraz na tu kvalitu, na excelenci, protože v nynějším světě, co je poměrně nové, ale strašně důležité, je, že systém vítěz bere všechno nebo skoro všechno, je ten hlavní systém. Čili být průměrný nestačí. Kdysi to bylo dobré, nyní dělat výzkum, který je průměrný, nedává smysl. Vzdělání, které je průměrné, nemá velkou návratnost. Čili aby ty investice opravdu měly vysokou návratnost a zvýšily nám životní úroveň, tak potřebujeme, aby byly to investice, které do toho úplně nejlepšího, to znamená centra excelence, které opravdu v každém oboru dávají tu největší návratnost a potom se to přenáší samozřejmě do vzdělávacího systému, to nám zajistí tu životní úroveň oproti jiným.